A jdeme na to, začala druhá bitva 30-30. Koalice ze všech koutů světa. A první ztracená zbraň. Polák si běží pro novou sekeru. Neví, co se má vybrat. A další ztracená. Polák se hádá ztrácí zbraně. A podívejte se, jak vypadá česko-polský pitstop, nebo respektive shopping mall. Kolik zbraní tam mají? Stejně to někdy nemusí stačit. Tady nám proráží křídlo. Anglický fighter. Polská strana zkrátka se nechala malinko prolomit, takže už se to vycpává, už to vypadá zase vyrovnaně. Na druhou stranu Češi na pravém křídle stojí a drží. Podpořte český fightery! Pořádně! Oni vás neslyší v těch helmách! Víte Anglány! Poláci a Češi, víte celou tu alianci! Musíte zvítězit, vždyť jste naši! A pozbuďte je! Tady se Angličané na levém křídle snaží o průlom. A už to přišel vyřešit český halapartník Buš. A ono, pořádný rány. Nechutná je Angličanům český rány. Pořád drží obě strany, obě lajny, ale vypadá to, že aliance, která je izraelsko, italsko, norsko, anglická, nás malinko zatlačila, ale to není přece úplně všechno. Polský křídlo určitě potlačí a pomůže Čechům. Český fightři drží, jsou tam trošku zahnaní do defenzívy, ale pořád drží, nevzdávají se. Na polské straně to vypadá trochu hůř. Ale pořád ještě není rozhodnuto. A to jsou zkušený borci, kteří umějí na nohou stát, takže to zatím vypadá, ale řekl bych, možná trošku náš neprospěch, ale to ještě není dobojováno. Je to tak, pořád je to takový, že to teda všude stejně, pak najednou se něco stane, najednou převáha toho jednoho týmu. Ano, Kosmo říká, tamhle si Angličan přišel do rohu prvej prask, taky tam dostává. Nikdo nevypráskal teda. Podařilo se mu utéct. A tady vidíme dalšího Čecha, který přišel podpořit tohle polský křídlo, ale střed drží. Angličani, jak to vypadá, a mají nabito, ale hlava nadopadne. Ajaj, a teď už je to tady. Na to jsme čekali. Krásný zásah od Čecha, pěkně to tam rozhrnul. Máme před sebou konec tohohle kola. Nevypadá to pro nás úplně dobře. Jak vidíte, český fightři pořád stojí na nohou. Pojďte, bojujte Češi, to je ono. Nedejte to. A teď přichází ke slovu dlouhý sekery. Maršalové.
A hrnaně, jak jsem slyšel! Levo no! Pojďte! Když budete řvát a ječet, tak určitě se posunou o kus dál! Pozor na polské křídlo! Tak to bylo povedený. Za zbraň přitažený Angličan a složený několika Polákama najednou. Pozor tady, spousta mrtvou, tak povedlo se polskému fighterovi se z té hromady vysvobodit. Linie pořád zůstává. Nezapomeňte, že mrtvole tady hodně hrajou. Stačí jedno malé naškoprcnutí a jste vyřazení boje. Tak je dalšího zataženého Angličana, kterýho si tam Češi usmažili. Je tam takovou českou skurmáž, asi v tom někde bude zamotaný nějaký ten plán. Pojďte, vy to dáte. Poláci vy je máte. Sebrali zbraň. Já myslím, že budeme ještě víc zvlášť, že posuneme k tomu vítězství. Česko-polská aliance. Vy máte na to dáme. To jsou strašný rány tady ve středu od českého halopatníka s číslem 66. A to slyším až sem. Dobrý. Takže kvůli bezpečnosti byl fight na chvilku zastaven, opravuje se rukavice. Na to samozřejmě maršal má právo. A pokračujeme! A je to tady! Fight! Po čtvrtý pořádný ráně vidíte Halopatna. Ukončila svůj život a Pidel nabil novou. Ano! Fighter s číslem 66 českým Varkočí teď krásně skóroval. Tak pojďte! A tohle vypadá nadějně. Vy to dáte, vy dáte! Pojďte, tlačte to! A vy fanděte! Tady to levý křídlo! Pojďte, převálcujte, potřebujeme, aby se s tím pohlo! Takhle se mi to líbí, děkuju!
zabezpečení snaží o průlom. Udrží Češi. Vypadá to žádná. Podle mě se slupl jednoho Angličana, tak jak to dopadne? A už tam spěchají Poláci na pomoc. Tak ten Angličan, o kterém jsem mluvil, že ho slupneme, tak srazil 2 Čechy během 2 vteřin, tak to jsem se teda pěkně zmýlil. A tady u nás dostává Izraelec obou ruční sekerou na záda a už je na zemi, no to je krásný, to je strike. Myslím, že šlo o izraelského kapitána, jestli jsem to správně poznal. Tady Polák ukořistil nepřítelův štít i s rukavicí. Uwaga! Puść mnie trochę! Dawajcie do przodu! Dawaj, jedziemy do skarbu. Dawaj Halkę, nagramy. Já vás slyším, oni určitě taky, to je parádní pozbuzování. Jak vidíte, Češi se na té pravé straně dokonce kvůli vám posunuli o kousek. Takhle se mi to líbí. Tak, Kohos dostal kladívko. A na levém křídle to vypadá, že se Angličané snaží o průlom, ale Poláci statečně podrželi. I za cenu nějakých ztrát. Dva Poláci a jeden Angličan. To není úplně dobrá výměna. Těžká ztráta. Ale linie zůstala zakopaná, to je důležité. Tady vidíme historku zrovna ležících bojovníků, který se pokouší vysvobodit ze vzájemně zaklesnuté zbroje. Chłopaki, wciągamy tego chuja! Tego po lewo! Dawajcie tego wciągano! Dawaj! Damy radę, idź! Damy tego! Čechy! Polsko! Češi, Polska! Češi, Polska!
Vypadá to, že pravá strana zastoupení našich českých reprezentantů stále stojí a vypadá, že tam se vrství hromady, ano, tam se něco děje. Bohužel i naše tady nějaký spadly, ale viděl jsem, že tam hrnula hromada Anglánů. Je to tak, že aliance Angličanů, Izraelů, Italů a Norů neúprosně, pomaličku, krůček po krůčku. A teď se tady v centru něco děje. Snaha o průlom. A linie pohltila jednoho Anglána. Ten tady dostal ťavku do záda. A když se rána neozve, nezní to dobře. A pozor, teď se to tady začne vlít. Pojďte! A linie se rozpadla, teď je to kdo z koho. Teď je ten okamžik, když se rozhodne. To se musí zkrátka využít, jak se to takhle rozejbe. Stop fight, stop, break, don't move. Protože tato disciplína má svůj časový limit. A jdeme na to! A tady je to teda šílený masovlejna. Stop fight! Stop fight! Jdeme na to! Já očekávám, že dlouho bude opoziční boj, protože oba týmy jsou hodně silné. Se bude čekat na ten jeden zlomový okamžik. Francouzský obr si zlomil zbraň, dvou ruční, běží si pravou. To je strašně velký člověk. Tam ta reprezentace se nám válí na zemi pár Švýcary, vidí tam nějaké Angličany, aby se nám tam rozhodlo.
Very nice, very nice. Very nice. Vypadá to, že uprostřed linie se snaží Angličané o průlom. To je ono! A vtáhli Angličané mezi sebe Francouzi. Vydrželi kamarády, aby nespadli. Krásná týmová práce. Vidíte, jak chytali kamaráda, aby nezakup omrkoli. Takhle se to má dělat. A anglický pokus o průlom nevyšel, pouze anglické borce stál několik mířů. Nádherná práce, další Angličan na zemi. Je přesně ono, vtáhnout soupeře mezi vlastní domky, kterou se zahodit. A zdá se, že Francouzi pomalu, ale jistě postupují vpřed. Stop fight! Stop fight! Don't move! Fighters on the ground, don't move! Republika s Polskem proti USA a Austrálii. Tu chvíli skončíme a začíná oficiální bitva. A kolem 6. hodiny, až bitva skončí, doufejme, dokončíme 30 na 30. Takže je to tak, že uvidíte v finále, dokončí se tento boj, bude následovat ještě jeden a pak jdeme všichni na bitvu. Attention to fighters, prepare for next fight, Czech Republic plus Poland versus USA and Australia. After that fight, we will have a break and we will continue after this big reenactment battle.
Tady vlastně krásně. Už bylo úplně Angličana. To je prostě nádherná práce, na to se koukám. To je pohled na nejvyšší úrovni. Gardez vos positions. Fight! Now we will have to keep an eye on this. Misha, move! Now push it! Okay. Yes, come back! Break! Takže máme nějaké počítání? Tak ano, vole. To je ten real Libušínská bitva! First place, United Kingdom! Ladies, get to the list! Cheers! Third place, team from United Kingdom! This is the third place. Team. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, scream for the second place. UK Israel, Italy, Norway, Litva. Francouzů, Holanďanů a Švýcarů. Takže velký